Jsem člověk, Kristýna se jmenuji a budu si brát Jendu Benetku. Tak já jsem Jenda a beru si Kristýnu. S Jendou jsme se setkali díky ZČU, takže za to jí vděčíme a bylo to na kurzu fotografie. Prvně, když jsem ji viděl, to jsem vešel do té hodiny a ona seděla takhle vlevo a já jsem se sednul napravo. Přišel do té třídy a vím přesně, jak si sednul, že působil jako ne namachrovaně, ale jako sebevědomě, jako když má prostě nějaký charisma a vím, že se opřel jakoby o lavici a na mikinu. No a pak to bylo taky trochu trapný, že jsme každý měli říkat teda něco o nás a on říkal jako, že studuje informatiku a ten učitel řekl, takže jako favák nebo ajťák. No a já jsem si to spojila se všema vtipama, co kolego o ajťákách a taky, že nějaký znám, tak jsem se tomu nějak jako trochu zasmála a ten učitel se mě ptal jako, proč se tomu směju, tak to bylo taky trapný. A už ten den vlastně, když jsme skončili tu hodinu, tak jsem jí shodou náhod vez domů, tak to jsme se prvně bavili. Jo, a on si říkal, že je škoda, že se nepůjčil mamky auto, že by udělal větší dojem a přitom, když se mě ptali spolubydlící, jako, co to bylo za kluka, čím jsem jela, tak jsem říkala, že vůbec nevím, že jenom byl červený a přitom byl růžový. A pak na druhý hodině jsme se bavili víc. No a pak už jsme spolu byli skoro pořád, no. Pak jsem byl víc u ní než doma, no a pak jsme spolu začali chodit, takže to šlo celkem rychle. Tak mi řekl, že už se mnou nechce kamarádit, tak jsme se asi dali pusu nějak tak. Myslím, že to bylo na vyhlídce nad Plzní, u Teska na Rokycanský. První polibek. A já myslím, že to bylo asi v autě. A jaký byl, no. To už si úplně nespomínám. A určitě byl dobrý. Líbí se mi, že je hodně čestný a myslím si, že má celkově jakoby dobrou povahu, že je dobře vychovaný. A není lakomý, takže si myslím, že by se rozdal, i kdyby neměl, takže by, když by někdo prostě potřeboval pomoc, takže pomůže. A je hodnej, no, prostě to se mi na něm líbí jako asi nejvíc, že není zlej a taky se mi líbí, co jsem to chtěla říct, že je skromný, že vůbec nemachruje a někdy bych řekla, že mu to i jako ublíží, že se nevytahuje vůbec, ale to mi na něm imponuje hodně zase, ale je taky hodně chytrý, má přehled. Tak asi nejvíce mi líbí to, že si spolu perfektně rozumíme. Jako skoro ve všech věcech, když někam jedeme spolu, nebo když se o něčem bavíme, jak máme podobné názory. A je to takový celkem harmonický, no, to naše soužití. To se mi líbí asi nejvíc a to myslím, že bych nikoho takového podobného nenašel, že si perfektně sedíme. Pak se mi líbí, jak dokáže komunikovat s lidma, že je v tom výborná. To je asi její super vlastnost, no. To je tamhle plavé vidra. Nebo bobr? Jo, bobr. Jo? Rostomilý, no, to jeho tancování. A on dělá takový grimasy prostě hodně, a nevím, jestli to znají lidi tolik, jako to vidím já, ale asi jo, tak to je takový hodně rostomilý, no. Jeho takový pohledy, já to neumím jako předvést ani vysvětlit. Různě třeba mi zatancuje nebo něco zpívá a takhle, tak to je jako hodně vtipný, no. To je asi takový nejvtipnější, čemu se pak smějeme. Protože on je docela hodně jako to taneční člověk, ale bohužel to nikdy nikdo neuvidí, jenom já. Asi nejvíc roztomilý je, když ráno spí, je taková jako schoulená v takovém divném tvaru, tak to je dost roztomilý, no. Nejradši s Jendou cestuju asi. To je asi nejlepší, protože my si vystačíme spolu hodně, když jsme spolu sami a takový ty naše road tripy, tak to nás baví asi jako nejvíc, protože si vystačíme prostě a poznáváme nový místa, máme
stejné jako priority, co chceme vidět, a tak to mě baví nejvíc. Nejvíc asi užíváme, když někam cestujeme, to si myslím, že, jako, že nás baví hodně, to si užíváme hodně, ale pak jako každodenní život je fajn. Mně se líbí, že když přijdu domů, takže si mám s kým povídat a že jsme tak jako na stejné vlně. Takže doma není nuda nikdy, no. Tárek se mě ptá totiž, co jsou mé oblíbené fyzické atributy na Endovi, tak já bych spíš řekla, co se mi líbí na něm. Tak se mi na něm líbí fyzicky, co se mi líbí na Endovi. Asi Zarek. Na Endovi se mi líbí Zarek. A tak jako, já fakt neumím odpovědět na otázku, co se mi líbí takhle fyzicky, protože spíš jako oceňuju ty jiné stránky, no. Tu povahu. To je zajímavý, že ty vlastně občas se vyspí, nějak mu stojí různě. No a to... Já jsem to chtěla zamluvit, ale to nejde. Celkově se mi líbí asi všechno na ní, no. Líbí se mi... Že, líbí se mi, že je vysoká. Líbí se mi její ruce a její pleť se mi líbí. Její prsa se mi líbí. Všechno se mi líbí. Vlasy se mi líbí. I když jsem nikdy neviděl vlasy s její barvou původní, z originální. Zásnuby, tak ty proběhly teda moc hezky, protože on to plánoval dopředu a v tom Ålesundu, to je ve středním Norsku, tak si koupil hrábě a to bylo docela hodně vtipný, protože jsem se divila, jako proč kupuje hrábě a jestli jsou nějaký speciální. Říkal, že je veze Strejdovi Pepovi a že jsou právě jako asi teda nějaký speciální. Jak jsem se ptala, jestli mám koupit i babičce, tak to bylo takový vtipný. No a přijeli jsme na sever Norska, na krásný taky jsou ostroví ve Strály a byla hrozná zima, asi 8 stupňů, bylo to 10. června, to vím. A postavili jsme tam stan a on mi řekl, že jde chytat ryby a já jsem říkala, že nejdu ven, že je mi hrozná zima, tak jsem zůstala ve stanu. Tak to jsem věděl, že zaručeně se mnou nepůjde. No a tam jsem to načmáral do toho písku a za 2 hodiny jsem spocený příběh a říkal jsem jí, že jsou tam papuchalci, jak se běží podívat, no tak se šla podívat na papuchalky. A tam byl nápis vyhrabaný těma speciálníma hráběma, vezmeš si mě Kristý. Já myslím, že měla smíšený pocity, protože papuchalci tam nebyli, ale zase se jí líbil ten nápis, tak jako každopádně brečela, no. Jaký byl důvod, nevím. Já jsem souhlasila, no a pak jsme kupovali prstýnek, která v Plzni. Spolu. To neměl, no. To už nevědělo, že má být. Chtěla bych rodičům jeho poděkovat, že ho hezky vychovali a připravili na život a že jsem ráda, jako no, je to jednoduchý celkem s ním, když to takhle vidím, tak prostě vaří, uklízí, je hodnej, všechno, tak to je tou výchovou, tak to je super. Takže děkuju. Tak jestli to uvidí až po svatbě, tak bych chtěl vzkázat, že děkuju, že jsi mě vzala, že jí miluju a že doufám, že se mnou bude mít dobře. To bych jí chtěl vzkázat. A jo, to je asi ta message. Vzkazu Jendovi. Jendo, prosím tě, dneska musíš ukázat všem ten tanec, co jsem tady o něm mluvila, aby se pobavili všichni. Tak doufám, že to vyjde. To ne. Já už si to nepamatuju, ty slova. Stačí tancovat. A Kristina taky tancovala? No tohle? To vidíš. To uvidím. Yeah.
To je výborný, díky. To je výborný. No proto byl tady ten Jäger, viď? Dobrý, tak hotovo. Jo, tak děkuju. To bude něco tohle video.